Dilema, které řeší česká lidová píseň, tedy Pec nám spadla, Pec nám spadla. A kdo pak nám ji postaví, za vás naprosto profesionálně vyřeší firma Kamnářství Rinda. Ivana Pekárková je jednatelkou této firmy. Dobrý den, Ivano. Dobrý den. Tak máme zatopeno, můžeme začít péct. Čím vším se vaše společnost zabývá? Tak naše firma Kamnářství Rinda je vlastně profesionální kamnářská firma, což znamená, že se zabýváme kompletními stavbami a dodávkami kachlových kamen, krbů, přestaveb vlastně historických kachlových kamen, tvorbou vlastně replik historických kachlových kamen. Zároveň vlastně jakožto dovozci dovážíme vlastně na český trh to nejlepší z Evropy, co se vlastně týká topné techniky, takže ať vlastně krbových vložek, kamnových vložek, obestaveb, a nebo i vlastně naší poslední novinkou, a to jsou vlastně speciální italské pece. Tak já si myslím, že mnoho z těchto věcí potěší ty, kteří třeba žádají i o dotaci v rámci Zelená úsporám. Ano, dotace v rámci Zelená úsporám se týká vlastně teplovodních vložek. Tam bohužel vlastně prozatím není možno získávat dotace na klasická kachlová kamna, ani na klasické vytápění, pouze vlastně na teplovodní systémy. Ale za to ta klasická kamna jsou opravdu nádherná a topí úžasně. Ano, samozřejmě, klasická kachlová kamna topí naprosto úžasně. Je to vlastně nejzdravější teplo, které vlastně může být, protože sálavé teplo je vlastně sálavé teplo z kachlových kamen, je vlastně jediné, které se dá vlastně porovnávat se slunečním zářením. Takže vlastně opravdu klasické sálavé teplo je vlastně to nejzdravější, protože tam nedochází vlastně k přepalování prachových částic a je to vlastně nejzdravější teplo, které může být. Tradice vaší firmy souvisí také s cechem kamnářů. Majitel nebo respektive zakladatel vlastně firmy Kamnářství Rinda, pan vlastně Pavel Rinda, vlastně hned po revoluci se snažil vlastně dát dohromady vlastně těch posledních pár kamnářů, který ještě původně byli, a vlastně založil profesionální organizaci cech kamnářů, v které vlastně ještě v současné době prezidentem. A tento cech vlastně se zasadil o to, že se znovu otevřel učební obor kamnář, vybudovaly se vlastně kamnářské normy, které neexistovaly, protože tato profese de facto skončila v roce 1967. Úžasnou novinkou, kterou jste přinesli na český trh, jsou tyto pece. Co všechno taková pec umí? Ano, pro letošní rok vlastně jsme si přichystali novinku v podobě mobilních pecí, což znamená teda pro našeho zákazníka, který rád vlastně se zabývá vařením, grilováním, tak jsme vlastně začali dovážet nový typ pecí na pizzu vlastně z Itálie. S tím, že tyto pece jsou vlastně více účelové, nejsou to pece pouze na pizzu, v těchto pecech se dá péct chleba, dej se tam péct koláče, může se v nich grilovat, zapejkat maso, zapejkat brambory, zelenina. Je to opravdu multifunkční zařízení, které vlastně plně nahradí na venkovním sezení grill, plotnu, dá se tam udělat naprosto všechno. Takže vlastně vaším zákazníkem může být restaurace, anebo normální člověk, který si může klidně takovou pec třeba dát i do paneláku, anebo na zahradu rodinného domku. V podstatě každý. Ano, v podstatě každý. Pece, které jsou vlastně tady momentálně za náma, ty jsou určeny vlastně pro zákazníka vlastně na jeho zahrady, eventuálně terasy, s tím, že i právě pro ty zákazníky, kteří mají pouze balkon v paneláku, jsme vlastně schopni nabídnout třeba plynovou pec na pizzu, takže vlastně tento zákazník potom nemusí nikde skladovat dřevo a může to mít vlastně i na svém balkónu. To znamená, že vytápění je buď plynové nebo klasické dřevem. Ano, přesně tak. Většina samozřejmě těchto pecí je na klasické topení na dřevo, ale vyhovíme právě i zákazníkovi, který nemá možnost skladovat dřevo a tím pádem vlastně si může pořídit plynovou pec.
Co kdyby si někdo chtěl pořídit tu profesionální, třeba do nějaké větší restaurace, to už potřebuje víc než jedna rodina. Ano, samozřejmě i toto máme v nabídce, vzhledem k tomu, že vlastně firma, která začala vyrábět tyto mobilní pece, již 30 let dodává na trh profesionální pece na pizzu, takže tady můžeme vyhovět samozřejmě i zákazníkům, který požadují profi pece. A vzhledem k tomu, že tato firma již má 30-letou tradici, tak je tam na tom vidět, že opravdu jejich výrobky jsou naprosto perfektní a i v Itálii vlastně patří k naprosté jedničce na trhu v profesionálních pecích. Kde si můžeme vaše výrobky prohlédnout? Naše výrobky si můžete prohlédnout na naší adrese, což je Strojírenská 259 Praha 5. Případně webové stránky www.rinda.cz nebo speciální webové stránky na naše PC, což je alfapizza.cz. A vzhledem k tomu, že naše firma není pouze maloobchodní, ale jsme i firma velkoobchodní, tak naše výrobky dodáváme profesionálním kamnářským firmám, takže naše výrobky můžete vidět vlastně i u ostatních profesionálních odborných kamnářů. Jaký je rozdíl mezi klasickou stavěnou pecí a takovouto mobilní? Tak samozřejmě stavěná pec je klasika, ale u stavěné pece máme samozřejmě velké množství hmoty, což znamená, že pokud mám klasickou stavěnou pec, tak tuto pec natápím zhruba 2-3 hodiny, než dosáhnu teploty určené k pečení. Kdežto konstrukce vlastně těchto mobilních pecí, kdy vlastně je dno žáru z dorné cihly, potom vlastně přijde nerezová klemba a izolace, tak díky vlastně této technické vychytávce vlastně tuto pec připravíme na pečení během 20 minut. Takže zatopím a do 20 minut mohu začít péct. Do 20 minut mám zhruba 250 stupňů a mohu začít vlastně dávat jakýkoliv pokrmy. Tak já vám děkuji za to příjemné povídání a přeju, ať se daří. Já také děkuji. Tak já myslím, že pec z kamnářství Rinda nejenže vám nespadne, ale je také zárukou cechovní profesionality. Paní Ivano, mě nadchly dvě věci. Jednak, jak je to chuťově výborné, je to úplně jiné než z nějaké trouby ve sporáku. A jednak, jak to bylo rychle upečené. Ano. V těchto pecích vlastně dosahujeme podstatně vyšších teplot než v klasické troubě, což znamená, že potom veškeré ty potraviny jsou vlastně velmi rychle hotové, takže pizza vlastně zhruba 2 minuty, maso, které vlastně se dělá na grilu, který je vlastně mimo ten přímý oheň, tak vlastně grilování tohoto masa trvá třeba zhruba nějakých 10 až 12 minut. A navíc se jedná o naprosto zdravé vaření, protože všechno se vlastně děje mimo přímý oheň, což znamená, žádné tuky nám vlastně nestékají do ohně, nikde se nic nepřepaluje. Pokud vlastně se peče pizza nebo koláče, tak se to vlastně peče přímo vlastně na té žárůvzdorné desce. Co všechno se v té peci dá vytvářet? V té peci můžete péct naprosto všechno, takže můžeme začít u klasické pici, můžeme upéct chleba, můžeme upéct koláče, na grilu můžeme vlastně grilovat maso, zeleninu, ryby, v zapékacích mísách můžeme zase zapékat brambory, zeleninu, dá se tam uvařit i polívka, ta teplota opravdu v té peci dosahuje zhruba 400 stupňů, takže opravdu i ta polívka přímo se v tom dá uvařit. Prostě za pecí je dobře a je to veliká pohoda.